Axtne Fetele, jdeme si pro tebe. A já vás tady zdravím u dalšího dílu ze hry Fear. Já si myslím, že tohle bude 8. díl. Pomoc, to jsem. Kluci, já tady přemýšlím, jak to začít a nechtěl jsem teď tady mít žádný rozbroje, ale nejde nic, tak jsme vymalovali stěny. Teď ještě uklidit hajzlíky a bude hotovo. Ne? Ahoj. Jo. To je vždycky hustý, když... Protože v Half-Lifeu nešlo rozbít skoro žádný sklo, pokud si pamatuju, že většina z nich byla neprůstřelná, aspoň z těch zajímavých, že... A tady je to hezký, že prostě tady okýnko, tak kropíte na terásku. Je to fajn. On přece jenom Fear je o něco novější než Half-Life. Tak taky je to tam vidět, že jo, jako, co si budem. On ten rozdíl v téhle době, jako na přelomu toho roku 2000, tak každý rok navíc, co byl, tak jako udělal hodně s tou hrou, dost často, jo. Tam šlo to strašně dopředu, ta technologická část. Halo, Nastínko, to jsem udělal já? Jo, to jsem udělal já. Čekajte, tady máme zprávičku. To je krásná zpráva. Hej, to jsem já, brnkni mi. Ale tak asi nějak... Oj. Pardon. S tom bouchloš. Nebouchej na mě. Ale... zbraně, děkuji vám, milí pánové. Tak se healnem. Vezmem lékárnu. Bum. Van Gogu, jsi to ty? Když Van Gogh asi nemaloval takovýhle krajinky. No, nevadí, nebudeme řešit, kdo co maloval za krajinky a kdo co nemaloval. Ale, půjdem dál, všechny tady. Tam je zlej pán a nese... Co to mám? No. Ok, pardon, trošku jsem se pošitoval. Teď to půjde? To jsem asi neudělal úplně dobře, ale... Ale jo, to půjde, no. Ježíš, tady tenhle ten... hovňo cucák, já je tak nesnáším. Pozor na uši, bude řvát. Znáte to? Aha. Neřvi na mě, už dopředu říkám, že ať na mě neřveš. Když je náboje. No, a už dve. A to jsou fakt hrozný zvuky, co on vydává. A když na to člověk připravený, tak to nebylo tak hrozný, jako vždycky zatím. Nepřijede tady někdo výtahem mě do zadku tady poklohnit, že ne? Že ne, hro? Armorek si vezmeme, co je tohle? No, asi to vezmeme místo toho raketometu, stejně nemáme žádnou municu. O. Halo. Ale, já tě vidím, kamaráde. Jau. Tak to si děláš srandu, tohle. Ale jo, dobré. Dobré, no tak asi jdem dolů. Jako, kudy tudy, nudy. A budem doufat, že jdem zprávě. Super. Debilko na pochodu. No co vám... Budu říkat, to byl nějaký hodně nízký přelet, ale ta vůbec netuším, co to bylo za helikoptéru, to vypadá jak nějaký... pane? Vole. Toto není dobré. Oh! Vole, tak jestli přijde sem za mnou, tak já jsem hodně v řiti. Tohle nebude dobré, toto... Ne, tak si blbej, kolik máš těch raket? Hodně. Tady bych nerad, aby mi pán úplně rašnul. Protože nevím, co bych dělal, kdyby střelil raketu... do nohy. Pomoc.
Hezky, nenápadně. To bylo hodně těsný. Ne. Nekrop mě. Děkuju. Děkuju, hro. Jako bez munice, hehe. Tedy robota, co má nekonečnou zásobu raketek, to není úplně to, co bych si přál tady zažívat. Ale já nechci tu zbraň měnit, mě se moje... Toto! Tak jste retardovaný. Tak to... Já... Ne. Já tady nechci umřít. Umři. Ne. Taťka chce žít. Taťka nemá munici. Taťka nemá HPčka. Taťka si musí dát kafe. Ale munice, dejte mi munici. Bože, kluci, proč má tak málo munice? Já potřebuji víc. Jo, to má pak, k čím to mám střílet? Já to nechci být hasákem, co to je? Tříštivá zbraň typu 7. Co to seš? Aha. Ok. Dobře. Jídelna. Už mi tady zhas. Bože Maria. Mně přišlo, že mi zhasli normálně i moji jako baterku. Tak jsi normální. Tak vyzkoušíme tříštivou zbraň typu 7. Ok. To se mi líbí, to si nechám. Jsme tady uvařili speciální svačinku. Kde je ta svačinka, co jsme uvařili? Pane svačinko? Pan svačinka se jde sublimovat. Ale! Počkejte, a proč tady byla jídelná? A tady není kuchyně, a tady je nějaký další kancel. A taky tady mikrovlnka, skříň. Dobře, to je nějak zajímavě postavený barák. Prosím světlo, jo? Děkuju. Teď si hezky počkáme. A pak to netrefíme. Ježišmarja, tady z pána jsme udělali víc pánů. Ahoj. Ne. Pojď. Naběhni. Co se vzadu? On jako ví, co si dám za zbraň do ruky, nebo co? Tyjo, ale tato zbraň fakt sranda celkem, musím říct. Akorát... Jako? Ale ten překlad je taky zvláštní, jako... Já nemusím mít doslovný překlad, ale jako zrovna krucifix jsem tam fakt neslyšel. Slyšel jsem tam hodně jiný slova v tom dubingu, ale... Možná i všechno jiný, akorát ne krucifix, jako... Ale tak co už, no. Co se dá dělat? Můžete něco poklikat? Halo? Aha. Nemůžu tedy poklikat vůbec? Já myslím, že tady něco kliknu a něco se stane, ale... No. Tak moment. A tady dole jsem byl? Podle mě nebyl, ale... Ty bláho, nevím, jestli chci jít. No asi chci jít, jako co mám dělat? Ano, chci přepsat uloženou hru. Zadejte název. Nechci zadat název, to mě nebavká. Ale tak teď jsem asi nebyl. Že je zase taková... Ok. Paxton Fettel vstoupil do správní budovy. Jeho cílem bude nejspíš Harlan Wade nebo jeho dcera Alice. Celé místo je pod těžkou ostrahou vojáků replika. Cíl mi se, no tak co bude? Příslušník Fear se pokusí najít Harlana a Alici. Při vstupu do správní budovy je třeba zachovat nejvyšší opatrnost. Opatrnost, no. A tak na to jsem zase špatný člověk, jako... Mně se líbí, že prostě mi ty NPCčka zadrávají takový hloupý úkoly, který já nejsem schopen splnit. Třeba jako udělej to potichu a nenápadně. Jako sakra,
jestli chcete něco potichu a nenápadně, tak na to nevolejte mě, jako. No, to, nevím, to je vždycky takový zvláštní, že jako nemají půl rozumu na to, aby na to zavolali někoho třeba jako, ale, dej. Prosakovali chemikálie, tak to by možná vysvětlovalo tu znečištěnou Vltavu. Nebo Labe, nebo co jim to tady teče. Co znám ještě za řeku? Dunaj. A Váh. A Hron. Ježíš, Hron. Když to se vám musím přiznat, když jsem slyšel písničku, kde se zpívalo o Hore Hroní, já si celou dobu myslel, že jako Hore Hroní, no tak to je jasný, to máte nějaký hory, tam hřmí, a Slováci tomu říkají Hore Hroní. No a pak jsem zjistil bohužel pravdu. A to, že jsem měl naprostou pravdu. A ty Slováci, co se mi snažili vysvětlit, že jsem úplný debil a jak tohle může žít, tak jsem mi vysvětlil, že prostě Hore Hroní je hrom nahoře někde, že jo, v horách. To logicky, logicky. Musíte používat rozum, lidi. To jako... Ale... Výtah, co funguje, to se mi nějak nezdá, výtah, co funguje. Počkej, on jde dolů. Tak tohle byl velký průser, děcka. Tohle nemůže dopadnout dobře. Výtah, já si tady, myslím, že Brokovnice je teď správná cesta. A, otevři, já vystřelím. Oh, tak jsi debil. Plně mám pocit, že to byla nějaká... Ne, aha. Už mi tam chtěla šáhnout na bubáčka ve výtahu. Rychle pryč, rychle vodní. Tu nic není a tady? Nic, tak si poslouchám zprávičku. Co mi chcete říct? Genevieve. Takže Genevieve je ta tupá, co to tu celé podělala. Zřejmě. A vypustila na svět zlost temnot. Je tu něco? Kalendář. Tady raketa. To je satelit, nějaký modul možná. ISS-ko to asi nebude, to je blbost. Nějaká, nevím, co to je. Nějaký shit. Ničíme důkazy, že to neznám. Co neznám, neexistuje, to je základní logika. Ale asi ne úplně správně. Myslím si, že se mi tam něco hodně, hodně podělalo. Dveře. To nejsou záchody. Je, výdejní okýnko. Tohle už trošku vypadá kuchyňka aspoň. Stoleč? Co to je? Nevíme. Tadle chodba se mi taky hrozně nelíbí, musím přiznat jako... Alice. Mám takový pocit, že tohle je jediný kancel, co má jmenovku zatím v celé hře. A tak to bych jim dokázal odpustit těm vývojářům asi, ale... Tady z tohoto zní, že Alice by mohla být good guy, teoreticky.
Kde je ten telefon? Ale ten telefon zvoní někde za zdí. No, kadím na to a jdu oknem. To by mělo jít, ne? Aha. Aha. No dobře, no tak ale. A kde to zvoní? A ta fakt vůbec nedává smysl. Aha. Dobře. Ale... bojím se, že tohle mi k ničemu, ale absolutně k ničemu není. A? Ahoj. Otevřeš mi? Ne. Teď tudy musí jít projít, ne, sakra. Nebo taky ne, no. No tak halo. Tohle je pěkná kravina, teda, jako, sakra. Hro. Proč mi tohle děláš, proč tam... Dobře. No, Víta Hama, no. To taky dřív bylo hrozně oblíbený, jako nechat lidi chodit. Co to? Jo, on upad. No, stane se. Taky hrozně oblíbený dřív ve hrách výtahovýma šachtama nechat chodit lidi. Nebo chodit lidi, ne, mě jako hráče, nebo vás jako koukače. To je jedno, prostě jsem se to zamotal a nebijte mě. Asi už tady výtahem nepojedu. Asi už tady výtahem jet nechci. Ne, mě zasla lampička, no to ne. Ne. Lampičku, funguj. Prosím, hlavně mě moc neděste, jo? Děkuju, děkuju, hro. Já bych rád měl klídeček, pohodičku, brokovnicu. A halo. Ježišmarjano. Ta holčička něco chce po mně. Bože. Nechci nic říct, si se hýlnu. Mohl bych jít tady ještě nahoru po tom žebříku, ale otázka je, jestli chci jít nahoru. A nebo tady dveř mama. To je zajímavé, že to sem dejít a čekal, že nepůjde otevřít ty dveře, sakra. Teď jsem úplně nečekal. Počkej, kde je naše kotě? To jsem já? Jako, nebo kde je naše kotě, sakra? A zpráva, dej. Aha. Že jak na zkus celý, tohle je nějaká, to není kancel, ne, tohle já myslím, že to je ostrá, nebo tak něco tady, nebo recepce. A tak recepční by mohla být na schůzce, no, na, budiš. Co tu, nic, tady, důchod. Jak si sem, tady něco bude. Nebude, rozumím, rozumím, hro, skemla si mě, děkuju. Ježišmarja, já mě kýchnu. Jichrutí. Pardon. My se mi tady něco ochomejtlo přes nos. No, noc, nos. Kluci mě tady celkem zachránili. Ne, proč nám munici? Tak střílej. No, pojď, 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 já vidím.
Nevidím ani prd, ale to mě nevidí. Vybitej? Jo, vybitej. Další vybitej. Budeš někdo vy... A? Nemáte na mě nabíhat, blbečci. Nemáte na mě nabíhat. Tady něco budeš někde? Hele, počkej. Information, výzkum, development. To je... energy system engineering. Weapon system, 900 tisíc, tam chci. Ale, no. Ale já stejně nemůžu jít kam chci, ale kde je zrovna otevřeno, takže je to vlastně úplně jedno v takovýhle hře se podívat, kde co je, protože stejně nikam nemůžete jít, jo, takže he. A mě ty kancly nejsou podle mě ničím značený. Jak kontakt? Aha, tady kontakt. Rozumím. Rozumím. Žádný help tady nebude. Au, to... Když nic nevidím. Halo. Halo. Tak je tam někdo? Tak je tam sakra někdo? Nebo tam nikdo ještě není? O! Tam se teď trošičku... pošitoval. Jako, no, kdyby trošičku projdu tím? Projdu, hehe, konečně jsem mě něčím prošel. Ne, nechci říct ahoj. Stejně... Aha, to bude na mě, co? Ty vole. No žádný granát. Bum, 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 bum. A pomoc. Hehehehe, přepadení. To bylo lepší přepadení, než to v Pacifiku. Kudy tudy. Teď bohužel nevím, jsem se tady nechal trošku unést a vůbec nevím, kde jsem a kudy mám jít, ale... Oho. Oceňuji, že jsi po mně nestřílel po cestě, jak jsi ke mně běžel, kámo. Ale... Je tu někdo? No tak asi tudy. Hop. A já nepotřebuji ty lékárničky, já jsem nějaký. Nějak mi vůbec ty lékárničky nedocházejí, ne že bych se na to stěžoval, ale jako dobré. Akorát klasický granáty vůbec nemám, což mě celkem mrzí. Já granáty rád. Brokovnicu si vezmem. No a lékárničku si nevezmem. Radši armory, kdyby... Lékárničky to je fakt hodně, ale armory teda, Dobře. A on má vyjít nějak Alan Wake teď, už dvojka, ne? Jestli se nepletu. Já myslím si, že se nepletu. Alan Wake. A to bych si mohl zahrát jedničku a pak je... To. Tak jste pošitovaný. Já tedy přemýšlím o Alanovi a tam prostě nějaký plazidlo na zemi. Nepřemýšlej. Já jsem tady... Musím pomoct. Halo, aha. Bude chtít lepší zbraň, žádný cover. Ratat. Aha, je to fakt při to. Proč je to oba dva? No dobré. Jak sniper? To já sniper? Já si nepřiju, že byl úplně sniper, ale... Tak seš retardovaný. Tak tohle se fakt pošitoval. Ach jo, hlavně že řvu, že lékárníček tady je po to. Ale tak jako, co se dá dělat, no, tak prostě najdem další a ono to nějak dopadne. Snad mě tady neubezdušej. Armacham Technology.
Jo, teď si můžu otevřít dveře někam. A tady taky. Ok. Jo, počkej. Ty Gana tady? Nebo co to je? Tohle se mi možná líbí víc. Co to umíš? Ratatatata, blbečci. Kdo po mně tady střílíš? Nestřílej po mně, ty. Ne, já za chvilku umřu. Mě za chvilku umře dělíčko. Nebo umřou oni. Tak. Tohle bychom měli vyřízené. A teď jsme někde u nějaký mrtvoly otevřeli dveře, no to je super. Teď ještě, kdybyste mi někdo vysvětlil, kde ta mrtvola je, já si radši přebiju. A jak se tam dostat, no to je už je... Checkpoint. Tak kde je ta mrtvola, u který byly ty dveře? To je dobrá otázka. Tohle... Tohle akorát zkratka. No. Co mě lekáte vy, hádi? Jsme tady. OK. Hele, zbytek si necháme na příště. Já doufám, že si Fear užíváte. Není to úplně, jak si to pamatuju, tu hru. Možná je to tím, že si pamatuju dvojku. Ale je to pořád dobrý. A je to pořád takový ten náhled do toho okýnka, jak ta hra vypadala tehdy a jak já si ji pamatuju. A ten rozdíl je sakra obrovský, to je úplně šílený. A jestli se vám veliko líbilo, hoďte tam like, odběr, koment, já budu moc rád. No a uvidíme se příště. Tak zatím, čau.